Target undamaged. A komu jako mi to? Šermanu. To byla přímá, co? Co kurva? Takže máme malo skóre, asi třetí a dáme jsou na skóru. No to už předtím jsme měli málo. Odo pičí, já umřu. Dobrý je po něm. Před mnou je Tiger. Užívej. Zase mě pošikanujete. Jo. No tady vidím, tady vidím něco dalšího. Jak tam je ten kostel, jak je tam ten kostel, jak to tam chcípla ta naše sučko. Tak... Good question, no? Píču. Dostal jsem? Já nevím, čo to je za tank, ale... Možná to je, že? Vole, to je kunda. Jak? Jak tam mi tlačí? Long live the king. Ne, tak už tam není. Odjel. Tady stálo, přímo. No, pomožu, mám. Co on se vzřekl? Já jsem mu dal bombou. Tvaj! Tam je to velký, to je kurva velký, to je kurva. Aj bom, na pilota, jo. Proč jsem se spawnul takhle na píču? Tak jde. Čví. Chňo, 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 vole. Co to to piči? Co řeš? Tak ti pala. Cože? Kouká se na tebe. Ne, snaž se. To byl asi on. Wow, vole, kave. Je Pavel, je puč. Vole. Jo? Dvojplošník posraný. Mhm. Ten samej. Víš co musíš, když se zabije? I'm trying do prdele. Via del street, šampa. Křídlem. O, píča. Co jsi? Mfv. Já jsem zapojen toho koncepta. Sorry bro. Mě to co tě střílí? Téčko. Aha, zvěroboj. Tam. Ne. Kamu, kdyby to byl zvěroboj, tak jsem mrtvej. Před sebou máš zvěroboj, ty debile.
A? Zaberem jeden bod, podívám se, beru druhej. Ačko! A. O, oh, my to! A! Ah!